Dvě, jedna, jeď, jeď rovně, 300, přes horizont, 160, pravá 4, krátká, levá 3, dlouhá, pravá 5, krátká, levá 4, neřeš, pravá 5, utáhne, 100, levá 4, levá 3, pravá 5, dlouhá, levá 4, neřeš, levá 3, pravá 4, full, levá 3, dlouhá, 7, pravá 3, dlouhá, 60, levá 3, neřeš, pravá 3, dlouhá, pravá 2, dlouhá, levá 4, neřeš, kope, pravá 4, levá 2, 50, pravá 5, krátká, pravá 4, rychlá, levá 3, levá 4, dlouhá, otevře, levá 3, brzda, pravá 5, pravá 3, klikaté, 100, levá 4, rozšíří, pravá 3, full, pravá. Levá 4, neřeš, pravá 4, full, 500. Pravá 3, levá 4, na most, kouže, pravá 3, brzda, levá 4, dlouhá.
3, 2, 1, jeď. Jeď rovně, 300. Přes horizont, 160. Pravá 4, krátká, levá 3, dlouhá. Pravá 5, krátká. Levá 4, neřeš. Pravá 5, utáhne, 100. Levá 4, levá 3, pravá 5, dlouhá, levá 4, neřeš, levá 3, pravá 4, full, levá 3, dlouhá, středem, pravá 3, dlouhá, 60, levá 3, neřeš, pravá 3, dlouhá, pravá 2, dlouhá, neřeš, kope, pravá 4, levá 2, 50, pravá 5, krátká, pravá 4, rychlá, levá 3, levá 4, dlouhá, otevře, levá 3, brzda, pravá 5, pravá 3, klikaté, 100, levá 4, rozšíří, pravá 3, full, pravá 2, levá 4, neřeš, pravá 4, full, 500, brzda, brzda, přes horizont, pravá 7, dlouhá, levá 3, řízni, pravá 3, levá 4, na most, kouže, pravá 3, brzda, levá 4, dlouhá, klikaté, 80, brzda, pravá 4, neřeš, krátká, levá 5, neřeš, pravá 3, levá 5, pravá 6, levá 4, most, kouže, levá 4, skok, pravá 5, levá 2, pravá 4, full, 100, most, kouže, levá 4, řízni, pravá 5, dlouhá, levá 1, levá 3, konec utáhne, pomalu, pravá 4, neřeš, levá 3, na most, kouže, levá 5, 80, pravá 3, utáhne, pravá 5, dlouhá, levá 1, levá 2, levá 3, full, 140, pravá 1, levá 1, levá 2, brzda, pravá 4, rychlá, pravá 4, pravá 5, dlouhá, levá 3, levá 4, pravá 3, levá 3, dlouhá, 70, pravá 4, rychlá, levá 3, dlouhá, full, levá 2, na most, kouže, levá 3, utáhne, levá 4, pravá 3, utáhne, pravá 5, klikaté, 100, levá 2, klikaté, 70, pravá 1, levá 2, pravá 4, krátká, na most, kouže, levá 3, full, 100, pravá 2, dlouhá, levá 3, brzda, brzda, levá 4, pravá 5, dlouhá, levá 3, utáhne, levá 5, pravá 3, pravá 2, levá 4, levá 5, pravá 6, rozšíří, levá 3, 60, levá 4, řízni, pravá 6, dlouhá, 80, levá 4, levá 4, pravá 5,
Praha 5, Řízni. Pravá 3, levá 4, 50. Pravá 3, dlouhá, full. Pravá 3, dlouhá, full. Cíl. Pět,
60. Pravá 5, 60. Levá 5, táhne přes most, 120. Pravá 2, krátká, 160. Levá 1, dlouhá, skok, 60. Skok, drž se vpravo, skok, 70. Levá 2, rychlá, 120. Brzda, brzda, pravá 7, 140. Jedna, dlouhá, 80, brzda, brzda, levá 4, 150. Pravá jedna, dlouhá, 80, brzda, brzda, levá 7, pravá 6, otevře, 200. Brzda, brzda, levá 5, levá 4, 100. Brzda, brzda, pravá 7, 50, levá 2, utáhne. Levá 4, dlouhá, otevře, levá 3, 100. Brzda, levá 4, neřeš, 100. Brzda, brzda, levá 5, minus, pravá 4, otevře, 60. Pravá 1, 60. Brzda, levá 4, vynáší, 80. Brzda, brzda, pravá 5, 50. Pravá 1, 50. Pravá 3, levá 4, pravá 6. Levá 2, dlouhá, full, 250. Brzda, brzda, levá 3, pravá 6, levá 6, pravá 6, levá 5, dlouhá. Pravá 6, vypušť, 80. Pravá 3, rychlá. Pravá 3, levá 3, dlouhá. Pravá 2, dlouhá, přes horizont, 70. Brzda, levá 3, minus, pravá 4, otevře, 120. Brzda, brzda, pravá 7, 60, levá 7, 50. Levá 1, 60. Pravá 7, levá 3, full. Pravá 4, pomalu, hrby, 100. Levá 4, táhne, 140. Levá 1, pravá 3, full, řízni, krátká, 120. Brzda, brzda, pravá 4, levá 4, 40, levá 7, 70, levá 1, dlouhá, 180. Pomalu, pravá 4, 50, pravá 5, 80. Levá 1, 100. Pravá 1, 120. Pomalu, pravá 3, 60, pravá 2, dlouhá, full, 140, brzda, brzda, pravá 7, 100. Pravá 2, dlouhá, brzda, brzda, levá 5, levá 7, neřeš, 100, pravá 2. Brzda, levá 4, 60, levá 3, brzda, brzda, pravá 7, hodně vtáhne, 80. Levá 4, pravá 6, neřeš, 70, levá 7, 80. Levá 5, neřeš, 70, pravá 1. Levá 2, 60, brzda, pravá 3, dlouhá, levá 1, přes horizont, konec utáhne, levá 3, řízni, 60, brzda, pravá 4, 50, levá 7, 60, levá 3, 80, brzda, pravá 5, levá 1, 100, brzda, pravá 3, rychlá, 50, pravá 2,
2, 70, brzda, levá 3, utáhne, levá 4, neřeš, 60, pravá 2, fůr, 100, pravá 2, utáhne, pravá 3, rychlá, 70, pravá 7, pravá 2, levá 3, fůr, dlouhá, 70, levá 1, pravá 3, neřeš, 60, pravá 2, řízni, 60, brzda, levá 4, krátká, pravá 2, fůl, 80, pravá 3, brzda, brzda, levá 7, 100, pravá 2, 80, brzda, levá 4, pravá 3, levá 2, fůl, 140, pravá 3, krátká, 140, pravá 1, 200, levá 1, 120, levá 2, fůl, 150, brzda, brzda, pravá 7, 100, levá 2. Pravá 3, 80, levá 1, pravá 2, levá 3, rychlá, pravá 1, 120, brzda, brzda, levá 7, 80, levá 1, 100, pravá 1, 120, levá 1, 100, brzda, brzda, pravá 7, 300, levá 7, pravá 1, 80, levá 1, 140, pravá 1, 120, pravá 2, 150, levá 2, dlouhá, fůl, 100, levá 2, dlouhá, brzda, brzda, bacha, pravá 7, 150, pravá 1, 100, pravá 2, 100, brzda, brzda, pravá 1, 100, levá 7, 250, pravá 7, 150, pravá 1, levá 1, 120, levá 2, cíl, jedna, jeď. Pravá 1, levá 2, dlouhá, 120. Pravá 2, dlouhá, 120. Levá 1, 70. Levá 1, dlouhá, 100.
100, brzda, brzda, pravá 1, most, levá 4, 100, pravá 6, hodně utáhne, 120, levá 4, dlouhá, 250, levá 1, 80, brzda, pravá 4, otevře, 140, pravá 3, full, 180, levá 1, 70, levá 2, minus, 120, pomalu, pravá 3, minus, levá 4, 200, klikaté, levá 3, full, 80, pravá 3, 80, levá 3, skok, 120, pravá 1, 60, brzda, brzda, pravá 2, utáhne, pravá 5, 80, levá 2, dlouhá, dlouhá, 250, levá 1, brzda, brzda, 160, skok, levá 5, řízni, 40, pravá 2, utáhne, pravá 6, 50, levá 2, klikaté, zůží, pravá 2, levá 3, full, 60, pravá 1, levá 1, pravá 3, levá 3, full, 140, pravá 1, dlouhá, 500, brzda, pravá 4, 80, levá 4, 140, levá 3, dlouhá, full, 180, levá 2, pravá 3, levá 1, brzda, brzda, 100, pravá 5, 80, pravá 7, most, zůží, pravá 2, levá 1, 160, brzda, brzda, levá 5, dlouhá, 80, levá 1, 100, brzda, pravá 2, řízni, brzda, levá 3, utáhne, levá 4, pravá 3, 40, pravá 4, 100, brzda, brzda, přes horizont, levá 5, levá 5, 100, levá 3, minus, pravá 6, pravá 6, 60, levá 1, 120, levá 3, rychlá, pravá 1, 250, levá 2, levá 2, neřeš, 300, levá 2, pravá 3, levá 2, 120, brzda, brzda, levá 2, pravá 7, dlouhá, konec utáhne, pravá 2, 100, pravá 2, 70, levá 3, full, pravá 2, pravá 4, 100, brzda, brzda, levá 5, 120, pravá 1, 100, pravá 2, 250, levá 2, 160, pravá 1, levá 3, rychlá, 200, brzda, brzda, pravá 4, 120, pravá 1, levá 4, pravá 4, 60, pomalu, levá 3, brzda, brzda, levá 7, pravá 3, dlouhá, levá 3, 80, pravá 7, dlouhá, levá 2, 70, pravá 4, přes horizont, 80, levá 2, pravá 4, 120, brzda, brzda, levá 7, pravá 3, dlouhá, 60,
4, 50, pravá 7, 100. Klikáte. Levá 3, brzda, brzda, levá 7, pravá 3, 40. Pravá 7, utáhne, levá 7, pravá 7. Levá 4, dlouhá, otevře, 150. Pravá 2, 160. Pravá 3, dlouhá, 80. Brzda, brzda, levá 5, 80. Pravá 1. Levá 1, 100. Levá 2, 80, brzda, brzda, přes horizont, pravá 4, 50, levá 2, 180, levá 2, půl, 200, brzda, brzda, pravá 5, 120, levá 3, minus, 160, levá 1, 80, levá 4, pravá 7, pravá 1, levá 1, 70, brzda, brzda, levá 1, bacha, levá 7, 100, pravá 3, půl, 160, pravá 1, 200, opatrně, brzda, brzda, levá 3, pravá 7, 60, pravá 3, pomalu, levá 4, 140, levá 1, 70, brzda, brzda, pravá 2, levá 7, pravá 2, 140. Pravá 3, dlouhá, 100, pomalu, levá 3, pravá 3, 150. Pravá 3, 140. Brzda, levá 4, minus. Pravá 2, neřeš, levá 3, rychlá, pravá 1, 150, opatrně, brzda, brzda, pravá 7, 100. Levá 3, neřeš, pravá 2, 180, levá 1, pravá 2, 100. Brzda, brzda, levá 4, dlouhá, neřeš, 120. Brzda, brzda, levá 6, hodně vtáhne, levá 7, pravá 2, 80. Pravá 3, neřeš, půl, 150, pravá 2, levá 1, půl, 200. Brzda, brzda, pravá 4, levá 3, 120. Pomalu, pravá 3, levá 4, minus, dlouhá, pravá 5, brzda, brzda, pravá 3, pravá 5, levá 6, pravá 7, 60. Levá 3, pomalu, levá 5, pravá 1, 100. Brzda, pravá 2, 50, levá 7, dlouhá, pravá 5, neřeš. Levá 3, pravá 3, půl, 120, brzda, pravá 4, levá 2, levá 3, krátká, pravá 1, 200. Brzda, brzda, pravá 5, neřeš, 60, levá 6, 50. Levá 4, krátká, pravá 3, táhne, pravá 7, pravá 5, levá 3, 50.
3, 40, levá 6, pravá 4, levá 7, dlouhá 70. Pravá 4, neveš 80, pravá 2, 180. Pomalu, pravá 3, minus, dlouhá, levá 4, krátká, 150. Pravá 2, levá 3, rychlá, 120. Levá 2, full, 180. Levá 3, dlouhá, full, 200. Brzda, brzda, levá 5, 60. Levá 3, full, 100. Pomalu, levá 3, brzda, brzda, pravá 7, 70. Pravá 3, krátká, 80, brzda, brzda, levá 7, 150. Levá 3, řízni, pomalu, přes horizont, pravá 4, full, levá 2. Pravá 2, dlouhá, 140, pomalu, levá 4, pravá 4, levá 4, pravá 3, full, levá 1, brzda, brzda, levá 4, pravá 6, cíl. Jedna, jeď, jeď rovně, 300, přes horizont, což
Neřeš. Pravá 5, utáhne 100. Levá 4. Levá 3. Pravá 5, dlouhá. Levá 4, neřeš. Levá 3, pravá 4, fůl. Levá 3, dlouhá, 7. Pravá 3, dlouhá, 60. Levá 3, neřeš. Pravá 3, dlouhá. Pravá 2, dlouhá. Levá 4, neřeš. Kope. Pravá 4, levá 2, 50. Pravá 5, krátká. Pravá 4, rychlá. Levá 3. Levá 4, dlouhá, otevře, levá 3, brzda. Pravá 5, pravá 3, klikaté, 100. Levá 4, rozšíří, pravá 3, fůl. Pravá 2, levá 4, neřeš. Pravá 4, fůl, 500. Pravá 3, levá 4, na most, kouře, pravá 3, brzda, levá 4, dlouhá, klikaté, 80, brzda, pravá 4, neřeš, krátká, levá 5, neřeš, pravá 3, levá 5, pravá 6, levá 4, most, kouře. Levá 4, skok, pravá 5, levá 2, pravá 4, fůl, 100, most, kouře. Levá 4, řízni, pravá 5, dlouhá, levá 1. Levá 3, konec utáhne, pomalu, pravá 4, neřeš, levá 3, na most. Kouře, levá 5, 80. Pravá 3, utáhne, pravá 5, dlouhá, levá 1. Levá 2, levá 3, fůl, 140. Pravá 1, levá 1, levá 2, brzda. Pravá 4, rychlá, pravá 4. Pravá 5, dlouhá, levá 3, levá 4, pravá 3, levá 3, dlouhá, 70, pravá 4, rychlá, levá 3, dlouhá, fůl, levá 2, na most, kouře, levá 3, utáhne, levá 4, pravá 3, utáhne, pravá 5, klikaté, 100. Levá 2, klikaté, 70. Pravá 1, levá 2, pravá 4, krátká, na most, kouře. Levá 3, fůl, 100. Pravá 2, dlouhá. Levá 3, brzda, brzda. Levá 4, pravá 5, dlouhá. Levá 3, utáhne. Levá 5, pravá 3, pravá 2, levá 4, levá 5, pravá 6, rozšíří, levá 3, 60, levá 4, řízni, pravá 6, dlouhá, 80, levá 4, levá 4, pravá 5, utáhne, pravá 6, levá 5, řízni, pravá 3, levá 4, 50, pravá 3, dlouhá, fůl, cíl.
3, 2, 1, jeď. Levá 2, pravá 3, řízni, 70, levá 3, rychlá, 100, brzda. Pravá 5, levá 1, pravá 4, řízni. Levá 2, pravá 1, levá 4, levá 1. Pravá 3, bordel, levá 5. Pravá 4, 70. Pravá 5, táhne, 100. Levá 6, pravá 6. Levá 5. Pravá 4, táhne, červo, 40, skok, 60. Pravá 4, levá 4, minus, pravá 5, nevypouštěj. Levá 2, 60, pravá 4, minus, levá 1, pravá 2, dlouhá. Levá 5, 60, levá 5, zúží. Pravá 3, dlouhá, 80. Levá 6, levá 7, neřeš, pravá 7. Pravá 4, chrby, levá 2, 60, pravá 5. Levá 4, řízni, 80. Pravá 5, 100. Levá 2, 60, brzda, brzda, levá 5, neřeš, pravá 4, 120. Brzda, levá 4, neřeš, plus, 60, levá 1, brzda, brzda, pravá 5, levá 4, dlouhá, minus. Pravá 3, utáhne, pravá 7. Levá 4, dlouhá, minus, pravá 4, neřeš, levá 1, 80, levá 1, 80, brzda, brzda, pravá 6, 50, levá 1, 70, brzda, pravá 4, levá 4, levá 4, utáhne, levá 7, 70. Pravá 2, pomalu, levá 3, neřeš, 70, pravá 4, krátká, 80, levá 3, dlouhá, pravá 2, full, 70, pravá 3, minus, levá 4, řízni, 70, pravá 2, 80, brzda, pravá 5, neřeš, levá 3, 80, levá 5, přes most, otevře, 100. Pravá 6, levá 5, 60.
zpět, 60. Levá 5, utáhne přes most, 120. Pravá 2, krátká, 160. Levá 1, dlouhá, skok, 60. Skok, drž se vpravo, skok, 70. Levá 2, rychlá, 120. Brzda, brzda, pravá 7, 140. Jedna, dlouhá, 80, brzda, brzda, levá 4, 150. Pravá 1, dlouhá, 80, brzda, brzda, levá 7, pravá 6, otevře, 200. Brzda, brzda, levá 5, levá 4, 100. Brzda, brzda, pravá 7, 50, levá 2, utáhne. Levá 4, dlouhá, otevře, levá 3, 100. Brzda, levá 4, neřeš, 100. Brzda, brzda, levá 5, minus, pravá 4, otevře, 60. Pravá 1, 60, brzda, levá 4, vynáší, 80, brzda, brzda, pravá 5, 50, pravá 1, 50, pravá 3, levá 4, pravá 6, levá 2, dlouhá, vůl, 250, brzda, brzda, levá 3, pravá 6, levá 6, pravá 6, levá 5, dlouhá. Pravá 6, vypušť, 80. Pravá 3, pravá 3, levá 3, dlouhá. Pravá 2, dlouhá, přes horizont, 70, brzda, levá 3, minus, pravá 4, otevře, 120. Brzda, brzda, pravá 7, 60, levá 7, 50. Levá 1, 60. Pravá 7, levá 3, full. Pravá 4, pomalu, hrby, 100. Levá 4, utáhne, 140. Levá 1, pravá 3, full, řízní, krátká, 120. Brzda, brzda, pravá 4, levá 4, 40. Levá 7, 70. Levá 1, dlouhá, 180, pomalu, pravá 4, 50, pravá 5, 80. Levá 1, 100, pravá 1, 120, brzda, pravá 3, 60, pravá 2, dlouhá, full, 140, brzda, brzda, pravá 7, 100. Pravá 2, dlouhá, brzda, brzda, levá 5, levá 7, neřeš, 100. Pravá 2, brzda, levá 4, 60, levá 3, brzda, brzda, pravá 7, hodně utáhne, 80. Levá 4, pravá 6, neřeš, 70. Levá 7, 80. Levá 5, neřeš, 70. Pravá 1. Levá 2, 60. Brzda, pravá 3, dlouhá. Levá
jedna přes horizont, konec utáhne. Levá 3, řízni, 60, brzda. Pravá 4, 50, levá 7, 60. Levá 3, 80, brzda. Pravá 5. Levá 1, 100, brzda. Pravá 3, rychlá, 50, pravá 2, 70. Brzda, levá 3, utáhne, levá 4, neřeš, 60. Pravá 2, full, 100, pravá 2, utáhne, pravá 3, rychlá, 70, pravá 7, pravá 2. Levá 3, otevře, dlouhá, 70. Levá 1, pravá 3, neřeš, 60. Pravá 2, minus, brzda. Levá 4, krátká, pravá 2, full, 80. Pravá 3, brzda, brzda. Levá 7, 100. Pravá 2, 80, brzda, levá 4, pravá 3, levá 2, full, 140. Pravá 3, krátká, 140. Pravá 1, 200. Levá 1, 120. Levá 2, full, 150. Brzda, brzda, pravá 7, 100. Pravá 3, 80. Levá 1. Pravá 2. Levá 3. Rychlá. Pravá 1. 120. Brzda, brzda. Levá 7, 80. Levá 1. 100. Pravá 1, 120, levá 1, 100, brzda, brzda, pravá 7, 300. Levá 7. Jedna, 80, levá 1, 140, pravá 1, 120, pravá 2, 150, levá 2, dlouhá, full, 100, brzda, brzda, a levá 2, dlouhá, bacha, pravá 7, 150, jedna, 100, pravá 2, 100, pravá 1, 100, brzda, brzda, levá 7, 250. Pravá 7, 150. Levá 1, 120, levá 2, cíl.
We'll be right back.
1, levá 2, dlouhá 120, pravá 2, dlouhá 120, levá 1, 70, levá 1, dlouhá 100, brzda, brzda, pravá 1, most, levá 4, 100, pravá 6, hodně vtáhne, 120. Levá 4, dlouhá 250. Levá 1, 80. Brzda, pravá 4, otevře 140. Pravá 3, full 180. Levá 1, 70. Levá 2, minus 120. Pomalu. Pravá 3, minus. Levá 4, 200. Klikaté. Levá 3, full 80. Pravá 3, 80. Levá 3, skok 120. Pravá 1, 60. Brzda, brzda. Pravá 2, utáhne. Pravá 5, 80. Levá 2, dlouhá, dlouhá, 250. Levá 1, brzda, brzda, 160, skok, levá 5, břízni 40, pravá 2, utáhne, pravá 6, 50, levá 2, klikaté, zúží, pravá 2, levá 3, full, 60, pravá 1, levá 1, pravá 3, levá 3, full, 140, pravá 1, dlouhá, 500. Brzda, brzda, pravá 4, 80, levá 4, 140. Levá 3, dlouhá, full, 180. Levá 2, pravá 3, levá 1, brzda, brzda, 100, pravá 5, 80, pravá 7, most, zúží, pravá 7, most, zúží, pravá 2, levá 1, 160, brzda, brzda, levá 5, dlouhá, 80, levá 1, 100, brzda, pravá 2, řízni, brzda, levá 3, utáhne, levá 4, pravá 3, 40, pravá 4, 100, brzda, brzda, přes horizont, levá 5, 100, levá 3, minus, pravá 6, 60, levá 1, 120, levá 3, rychlá, pravá 1, 250, levá 2, levá 2, neveš, 300, levá 2, pravá 3, levá 2, 120, brzda, brzda, levá 2, pravá 7, dlouhá, konec utáhne, pravá 2, 100, pravá 2, 70, levá 3, full, pravá 2, pravá 4, 100, brzda, brzda, levá 5, 120, pravá 1, 100, pravá 2, 250, levá 2, 160, pravá 1, levá 3, rychlá, 200, brzda, brzda, pravá 4, 120, pravá 1, levá 4, pravá 4, 60, pomalu, levá 3, brzda, brzda, levá 7, pravá 3, dlouhá, levá 3, 80, pravá 7, dlouhá, levá 2, 70, pravá 4,
přes horizont, 80, levá 2, pravá 4, 120. Brzda, brzda, levá 7, pravá 3, dlouhá 60. Levá 4, 50, pravá 7, 100. Klikaté. Levá 3, brzda, brzda, levá 7, pravá 3, 40. Pravá 7, táhne, levá 7. Pravá 7. Levá 4, dlouhá, otevře, 150. Pravá 2, 160. Pravá 3, dlouhá, 80. Brzda, brzda, levá 5, 80. Pravá 1. Levá 1, 100. Levá 2, 80, brzda, brzda, přes horizont, pravá 4, 50, levá 2. Levá 2, 180. Levá 2, půl, 200. Brzda, brzda, pravá 5, 120. Levá 3, minus, 160. Levá 1, 80, levá 4, pravá 7, pravá 1, levá 1, 70, brzda, brzda, levá 1, bacha, levá 7, 100, pravá 3, full, 160, pravá 1, 200, opatrně, brzda, brzda, levá 3, pravá 7, 60. Pravá 3, pomalu, levá 4, 140. Levá 1, 70, brzda, brzda, pravá 2, levá 7, pravá 2, 140. Pravá 3, dlouhá, 100, pomalu, levá 3, pravá 3, 150. Pravá 3, 140. Brzda, levá 4, minus, pravá 2, neřeš. Levá 3, rychlá, pravá 1, 150, opatrně, brzda, brzda, pravá 7, 100. Levá 3, neřeš, pravá 2, 180. Levá 1, pravá 2, 100, brzda, brzda, levá 4, dlouhá, neřeš, 120, brzda, brzda, levá 6, hodně vtáhne, levá 7, pravá 2, 80, pravá 3, neřeš, full, 150, pravá 2, levá 1, full, 200, brzda, brzda, pravá 4, levá 3, 120. Pomalu, pravá 3, levá 4, minus, dlouhá, pravá 5. Brzda, brzda, pravá 3, pravá 5, levá 6, pravá 7, 60. Levá 3, pomalu, levá 5, pravá 1, 100. Brzda, brzda, pravá 2, 50, levá 7, dlouhá, pravá 5, neřeš. Levá 3, pravá 3, full, 120, brzda, pravá 4, levá 2. Levá 3, krátká, pravá 1, 200. Brzda, brzda, pravá 5, neřeš, 60.
60, levá 6, 50, levá 4, krátká, pravá 3, utáhne, pravá 7, pravá 5, levá 3, 50, levá 3, pravá 3, pravá 3, pravá 4, minus, levá 5, pravá 3, 40, levá 6, pravá 4, levá 7, dlouhá 70, pravá 4, neřeš 80, pravá 2, 180, pomalu, pravá 3, minus, dlouhá, levá 4, krátká, 150, pravá 2, levá 3, rychlá, 120, levá 2, full, 180, levá 3, dlouhá, full, 200, brzda, brzda, levá 5, 60, levá 3, full, 100, pomalu, levá 3, brzda, brzda, pravá 7, 70, tři, krátká, 80, brzda, brzda, levá 7, 150, levá 3, řízni, pomalu, přes horizont, pravá 4, full, levá 2, pravá 2, dlouhá, 140, pomalu, levá 4, pravá 4, levá 4, pravá 3, full, levá jedna, brzda, brzda, levá 4, pravá 6.